upozornění, na který jsem zapomněla. Tohle video bude obsahovat spoilery. Tak pozor. Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u čtení Sexy farmáře. Jak už jsem říkala v posledním, co je nového, tak já a Jana z Jana Reads Tu jsme se rozhodli, že zase jednou zkusíme něco očividně brakového, naprosto prostě příšernou věc a uvidíme, jestli tentokrát se nám povede narazit na něco, na co budeme moct nadávat a hezky to pomluvit, anebo jestli zase, stejně jako s knížkou Tak se dáma nechová, narazíme na něco překvapivě super. Takže tentokrát Jana vybrala Sexy farmář od Alice Claytonové. Já vám na začátek teda přečtu, o čem by to vlastně mělo být. Takže. Roxy Callahanová pracuje jako soukromá šéfkuchařka pro nejbohatší, nejzákeřnější a kaloriemi nejposedlejší hollywoodské paničky. Když jí jedna menší nehoda se šlehačkou zničí pracně vybudovanou kariéru, ještě ráda se vrátí domů na venkov, aby na chvíli převzala rodinné bistro. Poté, co jí místní farmář Leo Maxwell přiveze pár krásných bio oříšků, začne Roxy přemýšlet, jestli léto v domnělém zapadákově přece jen nebude stát za to. Jenže Leo se angažuje v hnutí slow food a na všechno jde radši pěkně pomalu. Na všechno. Roxy je odhodlaná vrátit se zpět do LA, nebojí snad vabení líně poletujících světlušek a lehtivé farmářské fantazie přinutí zůstat na dobro. Takže... Samozřejmě žena z malého města, odkud strašně ráda vypadla, se tam teď z nějakého důvodu musí vrátit a překvapivě tam potká strašně krásného chlapa, který překvapivě nemá žádnou přítelkyni, což se v normálním světě neděje. A strašně to k sobě bude táhnout, že jo? Takže fakt takový ten úplně klasický brak tohle své autorka nabíječe a celé téhle z té série, takže já myslím, že víme, co od toho můžeme čekat. I když Jana si myslí, že tohle bude spíš romantika a flirtování než sex, takže uvidíme. Nicméně jsem na to docela jako zvědavá, takže uvidíme. Ahoj, první update ze Sexy farmáře. Už jsem teda chvíli četla a teď jsem momentálně na straně 68, kdy konečně teda matka odjela pryč a dceři zůstává na krku celé bistro. Už teda stihla podělat svoji kariéru v LA, vrátit se, zanadávat si, proč se vlastně vrací a potkat Lea, toho úžasně sexy farmáře. A jako vážně, tahle knížka bude jedno kliše za druhým a už teď mě to rozčiluje. Protože jasně, ten začátek, kdy si podělala kariéru, to se dalo čekat, byla to trošičku nuda, prostě popisování, že jo, co a jak se stalo. Potom jela a celou cestu se nenáviděla za to, že vůbec někam jede, protože teda z nějakého důvodu jela z LA do malého městečka někde, co jsem tak pochopila, poblíž New Yorku, jela autem sama. Takže jako to naštěstí bylo popsané docela jako rychle. No a potom se dostáváme do toho malého městečka, kde teda se to bude celé odehrávat. Kde samozřejmě se hned vidí se svojí matkou, ta jí hned pošle do práce v tom bistru, protože nestíhají. A první trapas se stane, kdy ona tam loupe hrášek nebo co to dělá, a sexy farmář Leo se za ní objeví, pozdraví a ona se strašně lekne, rozhází hrášek všude, jeho strhne k zemi, takže ten rozhází ořechy, který tam dovez, no a je z toho celá strašně trapná patálie, protože on nějakým způsobem skončí mezi jejíma stehnama. Za prvý... To, že vždycky někdo skončí někoho mezi nohama, když takhle spadnou, je fakt úžasný, protože mi se tohle v životě nestalo. A za druhý, tyhle ty nehody, kdy někdo na někoho normálně promluví a ten člověk sebou trhne takým způsobem, že schází všechno okolo. Stalo se vám někdy něco takového? Protože mně ne. A neznám nikoho, kdo by byl takhle nemotornej, takže jako super. Nehledě na to, že za těch 66 stránek už to stihla udělat dvakrát. Pokaždé jeden tomu druhému skončil mezi nohama. Takže jako, nevím, strašně mě to rozčuje. Nehledě na to, že
se každou chvíli kvůli něčemu červená. Někdo jenom zmíní Lea a ona se začne červenat. Jako lidi se takhle často nečervenají a takhle snadno. To už byste fakt museli mít jako extra, extra světlou kůži a já nevím, být zrzavý nebo tak, ty lidi se častěji červenají, ale i tak prostě ne při zmínce jména někoho, pro boha. A samozřejmě už jsme tam potkali to, že jenom se člověk někoho dotkne a už cítí to vibrování a... V životě se mi nestalo nic takového. Takže jedno klišé za druhým, jedna příšernost za druhou. Občas to autorka okoření nějakým jako rádoby vtipným, hravým... nějakou průpovídkou, která jako má navnadit nějakou náladu, nebo já nevím. Každopádně, když tam jako psala o tom, jak všichni na kulinářské škole byli strašně do zabraní do vaření a sexu, protože všichni chtěli, aby je někdo napíchnul na špíz. Jako vážně, takhle dneska mluvíme? To teda ne, děkuju. No, každopádně jdu teda pokračovat. Zatím, jak říkám, dvakrát se potkali, dvakrát na sebe spadli a pak teda jednou měli nějakou společnou činnost, kdy jako to tam strašně jiskřilo. A potom ona uviděla, jak on se pro něco natáhnul nebo tak a vykouknul mu kousek břicha z trička. A ona uviděla to břicho a zasténala. Bože. OK, nejsem o moc dál, ale teď se stalo něco, co prostě bylo tak neskutečně pitomý, že to hned musím tady vyventilovat. Naše skvělá hlavní hrdinka se ujala bystra, rozhodla se, že tam upeče dort z ořechů, který zase Leo přinesl, a Leo jí při té příležitosti pozval na svoji farmu na prohlídku oficiální. Takže šla na prohlídku farmy, která se ukázala být ne jako soukromá prohlídka, ale jako oficiální exkurze pro skupinku lidí. Ale po prohlídce jí Leo bez jakéhokoliv vysvětlení posadí do auta a odveze jí někam na svoje pozemky, bůh ví kam, do divočiny, aby jí tam ukázal ty ořešáky, ze kterých má všechny ty skvělý ořechy. A když už tam teda tak jako obdivujou ořešáky, což už takhle je naprosto stupidní, a tak mám pocit, že se snad začal líbat, nebo ona čekala, až on jí políbí. A najednou přiletěl čmelák, jakoby nic, jí zaplul pod tričko, ona začala ječet, strhla si to tričko, začala prostě strašně vyvádět. Ten čmelák, pozor, se jí dostal do podprsenky a ona při tom vyvádění se rozhodla vyšplhat na Lea tím stylem, že mu vlastně seděla na ramenou, ale jeho hlavu měla přímo v klíně. A tam teprve se jí povedlo z té podprsenky dostat toho čmeláka ven a mohla teda jako se uklidnit a potom si uvědomit trapnost té situace. Cože? Jako vážně. Za prvé, když kolem vás lítá čmelák nebo cokoliv dalšího podobného, velice, velice málo kdy se vám to dostane vůbec za tričko. Jako, co sakra měla na sobě. A za druhý, pokud se vám čmelák dostane do podprsenky, jako kam do podprsenky? Ty musela mít naprosto, naprosto mimo velikost, protože jako, jak by se jí tam čmelák normálně vešel? Pokud máte správnou velikost podprsenky, tak tam máte prsa a to je všechno. Nic dalšího se tam nevejde. Takže nehledě na to, že ona vyšplhala na Lea, jako cože? Co je to za pitomost, pane bože? Jako pokud ta autorka chce, aby se ty lidi nějak zblížili, nemohla by to napsat trošku realisticky, protože takhle mi to přijde tak neskutečně vynucený, všechny ty jejich interakce, že... Nehledě na to, že zase, že jo, on jí šel odepnout pás, když dojeli tam, kam měli dojet. Jako kdo sedí v autě a čeká, až chlap obejde auto a odepne vám pás. Ale dobře, šel jí odepnout pás. Jen tak mimochodem se dotknul jejího stehna a jí zase zavibrovalo celé tělo a cítila teplo, rozšiřující se... No, pane bože. Tohle je vážně, vážně, vážně špatný. Ale nevadí? Jdeme pokračovat dál, budu statečná.
Je něco po 6. večer, já jsem zhruba v polovině farmáře a myslím, že pro dnešek už asi budu končit, že mi to tak jako stačilo. A od té doby, co jsem se tady naposledy rozčilovala o Čmelákovi, se nic extra rozčilujícího nestalo. Měli rande, který skončilo tak jako divně, najednou prostě odjel. Ale tentokrát nic jako extra, nad čím bych se vztekala, ale taky nic extra, nad čím bych se nějak rozplývala, jako jo, jasně, skvělý, dali to trošku dohromady a vypadá to, že z toho něco bude, ale tak to nám bylo jasný od začátku, že jo. Jinak množství poletujících motýlků a rozplývajícího se tepla a podobně je tam jako fakt vysoký. Což je jedna z těch věcí, které obvykle fakt nesnáším, takže myslím, že první polovina knížky mi na dnešek stačí, což mimochodem první polovina znamená, že jsem něco za tou stranou, protože tahle ta knížka má jenom 240 stránek, taková jako fakt tenoučka a no prostě stačilo. Navíc teď je čas večeře, takže si zase něco spíš pustím a pochybuju, že bych po večeři ještě se chtěla vracet k farmářovi. Což ale znamená, že ho budu muset vzít zítra na veřejnost, protože jinak vždycky beru knížky všude sebou, že jo, do autobusu a tak. Takže to bude ještě vtipný a uvidíme, co se bude dít dál, jak moc mě ta knížka bude dál rozčilovat. Je druhý den, asi kolik je hodin? 6 hodin večer. A já se po práci konečně mohla teda zase vrátit ke čtení. Teď jsem na nějaké straně 160 něco, takže mi zbývá asi 70 stránek dokonce. Ale teď je čas na večeři, takže si dám pauzu. A já nevím, no, pořád z toho nejsem ani zdaleka nadšená. Už se spolu konečně vyspali, což jako hurá, konečně. A tudíž teďkon se děj odehrává tak, že buď spolu kopulujou, anebo ona někde vaří a přemýšlí nad tím, jak budou kopulovat. A pak spolu zase kopulujou, protože on se tam čírou náhodou objeví. A jako jestli ještě jednou zmíní jeho hrubé mozolnaté ruce, tak už jí fakt zmlátím pro boha živýho. Kolikrát potřebuji slyšet o jeho rukách, abych dokázala jako si představit jeho ruce. Jako mě to docela stačí. Nehledě na to, že když popisuje, jak spolu dělají různé věci a jen tak mimochodem tam zmíní jeho ruce s kousky hlíny za nechty, protože ta hlína se nedá už nikdy odsud dostat, tak mi to přijde spíš nechutný, než nějak jako extra sexy, ale dobře, no. A teda nevím, teďkon zrovna tam byla jedna zase zajímavá scéna, nad kterou mi zůstával rozum stát. Protože spolu byli v kuchyni a už jako se k něčemu schylovalo a on jí vyzvednul na dřez a potom jí do toho dřezu strčil. Ten dřez byl plný vody. Takže první myšlenka, fuj, když je dřez plný vody, obvykle to znamená, že ta voda je špinavá. Těžko budete mít dřez plný čistý vody, že jo? Takže fuj. Za druhý potom jí tam začal jakože uspokojovat, že jo, takže ještě další fuj. Nehledě na to, že když se nad tím jako zamyslíte logisticky a zkusíte si tu scénu vážně představit, ne tak, jak jako ona to tam strašně sexy popisuje, tak jako máte holku, která dřepí zadkem v dřezu plným vody, nohy rozhozený někam prostě do stran a chlapa, který tam jako někde šátra, no prostě mi to přijde spíš směšný, než jako nějak extra vzrušující nebo tak. Já fakt nevím, prostě tahle knížka, to, ten způsob, jakým to ta autorka prostě píše, mi přijde úplně neskutečně stupidní. Nehledě na to, že naše hlavní hrdinka neustále prostě tvrdohlavě opakuje, jak na konci léta prostě odejde, že jo, a to, že je tenhle chlap úžasný a ona se do ní zamilovává, protože se samozřejmě nezamilovává, že jo, protože ona na vztahy a na lásku nevěří, to jako s ní vůbec nehne a to, že teďkon tam jako si buduje reputaci a vymýšlí plány, které by se tam daly jako uskutečnit, to s ní taky samozřejmě vůbec nehne, ne, ona nezmění názor vůbec, ne, ona bude dál dalších 70 stránek tvrdohlavě tvrdit, to je hezký, že prostě ona za každou cenu odejde, teď samozřejmě on z toho bude nešťastný, protože on už dávno ví, že by jí chtěl, to je nám všem jasný. Oh, pane bože, ušetři mě.
No nic, zbývá 70 stránek, jsem si docela jistá, že to dneska dočtu, protože zítra už na to určitě nebudu mít nervy. Takže uvidíme, jestli to ten konec nějak ještě jako zvládne zachránit. Je večer a knížka je dočtená. Naposledy, když jsem o ní mluvila, tak mám pocit, že se spolu konečně vyspali a začalo to trošičku jako se někam posouvat. Potom jsme se konečně dostali k ústřednímu konfliktu celé knihy a tím se ukázalo být, že náš sexy farmář má dceru, o které se zapomněl zmínit. Naštěstí k ní nemá žádnou manželku, že jo? Protože to by nám to trošku zkazilo. Co musím ocenit je, že po tomhle tom zjištění za prvé naše hlavní hrdinka nezareagovala jako každá tupá hrdinka, která okamžitě uteče a odmítá jakékoliv vysvětlení, ale aspoň se trošku pokusila reagovat normálně a racionálně. A za druhé, že potom se konečně ten příběh trošku posunul do nějakých normálnějších mezí a nejenom sex, vaření. To jako to oceňuju, to se mi líbilo, aspoň teda v rámci možností. A já nevím, prostě ten konec těch posledních asi tak 50 stránek už bylo o něco lepší. Ale jako, že bych z toho byla nějak extra nadšená, to se říct nedá. Je fakt, že ke konci už jsem dokonce si na ty postavy natolik zvykla, že jsem aspoň jim trošku jako fandila a zajímalo mě, co se s nima stane. A co se mi hodně, hodně líbilo, je, že úplně na konci epilog byl psaný z pohledu toho farmáře, Lea. Takže jsme se aspoň na chvíli podívali vlastně i do toho mužského pohledu a co on si o tom celé myslí. Protože to je jedna z věcí, které mě na těchhle z těch knížkách štvou, že mi vlastně pořád jako poslouchám tu ženskou, jak potom chlapovi vzdychá a jak je z něj hotová a tohle z toho. A vlastně jediný, co o těch myšlenkách toho chlapa víme, je z jeho chování a z toho, jak strašně po ní touží, že jo? Což kolikrát úplně jako nevysvětluje, co přesně si myslí. Takže tohle z toho se mi líbilo, že aspoň ten závěr jsme měli z jejího pohledu. Samozřejmě závěr nebyl nijak překvapivý, všichni jsme od začátku věděli, jak to dopadne, ale i tak jako potěšilo mě to, na zabití času je to dobrý, jinak asi nic moc extra, jako bych od toho nečekala. A je fakt, že tam byla spousta takových těch klišek, která mě rozčilují, takže no, nevím. Dostane 3 hvězdičky z 5, to už vím teďkon, protože víc si rozhodně nezaslouží. A tím bych asi s touhle knížkou teď skončila, protože nemá moc smysl se k tomu nějak víc vyjadřovat.